Čas 48,66 bez trestných bodů. A Simona Svíteková ze Salonike je překvapením sezóny, nebo je to dvojice, která je velmi slibná a tak jak Salonike se představovala v drezurních soutěžích. On je teďka tam u východu, jak je? Její předvedení na parkouru je velmi zajímavé. Tak tam. Jo, já to nebudu takhle. Já brýle, že to takhle, jakhle. Přátelé, Salonike splnila očekávání, blahopřejem. Velmi pěkný výkon, čas 54,72, bez trestných bodů pro Simonu Svítekovou. Se svým druhým koněm i do této soutěže přijíždí Lenka Žitná. Iris 2 je 10letý kůň. 10letá